Takže co máš mezi nohama? Holka nebo kluk? Holka, ty. Vagína. Jo, a když jdeš ráno a v koupelně máš... Vidíš se v tom? Zrcadlo. Takže to spoj. A první slovo je přijde. Zrcadlová vagína. Ne, to co jsi řekl? Zrcadlová první je přijde. Vagínový zrcadlo. Myslím, že jsi žil skoro za život, ty vole. Je to lék jiným... No. Je, dává se jako analgezie nebo na bolest. Ketamin? Jo. Nemůžu ani ukazovat na části těla. No, takže... přirození, který máme my. Vagina. A koukáme se rádi, jak jsme dneska, jak jsme hezký. Cože? Aby je to, vysí to na zdi a koukáme se do toho. Zrcadlo. Ano, tak to spojíte slova. Zrcadlo a vagína. Dobráceně, ty slova. Dobráceně, jenom je otoč. Vagína, zrcadlo. Jo! Co to je? Jo. Tak jinak sex. Koitus. A když se... uděláš, nebo jak to říct, ale jo, řekni, to. Vybuchne sopka, asi nemá nevím, jak to říct, to slovo. Tak nic. Váša. Nahrad? To váša nahrad! Dobře, dobře. Jedeme dál. A to bylo rozrušení. Minus bod. Do zadku, prostě válcový. Bude se to strkat do zadku válec, si představ. Ne, ty pa. Praktiky toto. Dobrý, tak asi dál, no. Co to je? Válec do zadku. Takže ženský pohlavní orgán a... Vagína. Pak je tam nějaký slovo, který zní jako zuby. Ale takový nějaký, jak se jmenuje, sklovina. Dentist? No. Nevím, dance vagy. Pak je tam, pokračuje to, začíná to tak, jak si řekl, a pokračuje to jako dance otec. Vagina. Otec, jinak když řekneš. Ty vole. Prostě otec jinak česky. Táta. No, tak ten ženský pohlavní... Vagina, táta. Ne, ještě předtím ty s tím asi bol. Vagina, dent. Den. Denta. Táta. Yes! To neví, co je. No, co je. Ani jedno slovo? To první, já si tím nejsem jistý, takže to nejsem to napsal. Tak to si spolu tak vysvětlíme. Dál, klidně mluv. Jo, aha, jo, jsem mohla. Pochva a... Meč. Penis. Ale jiným slovem. Péro. Ženský pohlavní. Píče. Vagína. Právě se modlila. Ano, ale když máš takhle obraz a v tom se sám vidíš, tak máš... zrcadlo. No a ty to nejde dohromady. Vagina ani zrcadlo. Ano, máš zadek a něco do něj strkáš. Ale ne, nemáš prostě první. Konec. Je to latinsky a je to forma antikoncepce, když svůj pohlavní orgán muž vytahuje, aby se neudělal dobře, tak dál. Ale myslím, má to velký nohy, dneska nám to ukazovali, velký oči. Ten doktor, nevím, jak se jmenuje, něco. No, Brejšák. Doktor, Brejcha. Ano. Jo, to je moc dobrý, je to bylinkový. A toho? Jägermeister. Jo. Ženský pohlavní orgán. Slušně. Pochva. Slušně. Slušně, vagina. Jo, no a když se holka chce učesat, tak se koukne do něčeho, aby se viděla. Vaginální zrcadlo. Ty upečky. Taky, to slušný slovo. Penis.
Ne, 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 to je holčičí. Vagina. A teď je to, když máš latinský zub. Dance? No, tak to. Dentální vagina, co? No, něco takovýho. Dentální vagina. Ne dentální, ale je to podobný kořen slova. Nějak to zkuste ještě popsat. A jo, takový ruský slovo, nevím. Co to máš? Den. Jo. Vagínu, dentátu. To jo. To se vás nevím, tak jako je to jídlo, tak k narození nám dostaneš. Dort. Tak, a teďko jaký? Tak, docent. Čokoládovej, nevím. Ne, ne. Takovej. Úplně prostě, nikdy bys to asi nesměl. Máš třeba pizzu, 4 druhy. Síra. No, tak sírovej dort.